Tak náme. Tak čau, Děca, ty jsi úplně blízko. Čau! Náme, co dáme, pojď. Kde nám? Tak hotovo? Jo, paráda, tak kdo jde první, kuci? Samozřejmě tému. Tak počkej potom. Takže začíná náme. 45. Okay. Ža, jsou tu louny? Ža, ha, tenhle ten týpek si prej říká Krza. Tohle týpka tady teďka budu prcat. Budu mu dávat diktát, ty budeš diktát. Budeš tu stát tak ten největší čurák. Uvidíš, co jsi ještě neviděl, co jsi neslyšel. Jak dneska vypadáš, jak jsi sem došel. Jsi v píči, teďka si odešel tak rychle. Tvůj mozek je velký asi jako milimetrová krychle, griple. Pojedu tak rychle, že to vůbec nestihneš. Že to nemůžeš dát, tak to nepochopíš. Dneska tady uvidíš maximální nářez. Ty jsi jako odřezek. Hodím mi dobře, jsou seš rezavý jak rezek. Smrde, co jsi to neřek? Vlastně ještě nic, vypadáš jak 15letý panic. Jsi prostě na nic. Yeah! Oh, what? Oh, yeah! Jsem smrde, Krza, jsem na to hrdý. Klidně mi můžeš říkat smrde, ale stejně nakecáš hodně píčovin. Tvrdej dyk ze sraných plín. O můj bože, máš velký splín. Každý ví, že jsi nakecal hodně píčovin. Už nemusím opakovat k tobě nic. Neznám tě, běž do píči, vyliš mi nic. Otočím se teď s klidem, uvidíme, řeknu to s klidem. Pojď se bavit, já se chci bavit. Uvidíme, jak to bude dneska pravý. Kurva, už ani nevím, co mám k tobě teď pravit. Máš pejsku jak ze starých let, homo retro cíštíš baby track. OK, dáme druhý kolo. Dáme druhý kolo, dej mu ten mikrofon. Dobře, ha! Tenhle ten týpek je strašně moc mimo. Nedávej si pivo, dej si radši limo. Nebo tu budem po tobě vytírat lino. Už si to nebudu říkat, si ztracený jak Nemo. Číle máš pozemený tak jako emo. Ale jsi ten největší kokos jako emu. Schováváš hlavu do písku, teď tě odprásknu. Mám svoji bambitku, smrde si mi na dyku. Máš tam plíce, mě to výheď. Dáváš to tak, jak já ve 13 smrde. Je to tak, můžu dávat prostě. Ale dneska náme vyhrál a to prostě. Chci vás pozdravit, lidi, jste tady. Mrýhal, kámo, dneska nemá vady. Ale ty si prohrál, co ještě smrdíš? Stojíš tu jako kot a vlastně nic nevíš. Žá! Hop, hop, hop. A odpoví Krza. Yeah, yeah, oh! Zmrně, já jsem 100% sígl, můžeš mi říkat na půl mafie. Au, pak si sígl, uvidíš, podejte mu kybl. Stejně z toho budu zvracet, jeho rap za cash nechci utrácet. Nikdo si nekoupí CD, protože každý ví, že chtějí omnej. Neví, bohužel jsem se stejně to není pravý. Jak už jsem řekl, budeš mít splín, už dávno jsi nasral do plín. Tvoje gatě jsou mimo, celý tvůj styl homo retro. Jedeš stejně celou dobu jak debil a každý ví, že tu dávno nebyl. Spal jsem. OK. Dejte mi mikrofon, hoši, a porota. Macek postoupí, to je jasný. Jo! Tak co na to porota? Já si myslím, že bylo to těsný, ale za mě náme. Takže jeden bod má náme. Reste. Už má 2 body. Náme má 2 body a co na to Raval? 3. Postupuje náme. Tak super, jdeme dál. Další freestyler je